Jsme rádi, že jste zavítali do našeho online stánku. Nabízíme vám odborné poradenství v oblasti ochrany konstrukčního dřeva. Uvažujete o stavbě domu? Nebo už stavíte? Nebo vás čeká rekonstrukce? Ať už je to jakkoliv, rozhodně myslete také na kvalitně impregnované dřevo. Impregnace ho chrání před dřevokazným hmyzem, houbami a plísněmi. Vydrží tak déle zdravé a výrazně se prodlouží jeho životnost. Rozhodně se tedy vyplatí investovat do vaší stavby. Cena impregnace není příliš vysoká a vy za ní získáte u dřeva v interiéru ochranu proti škůdcům po celou dobu životnosti stavby. Proti tomu náklady případné sanace mohou být i mnohonásobně vyšší. Berte v úvahu, že neošetřené dřevo časem podléhá zkáze. Velkým rizikem je zejména vlhkost, při které může nastat nebezpečí napadení hmyzem i u velmi dobře vysušeného dřeva. Pojďte si s námi o impregnaci bochemitem popovídat. Naši specialisté jsou připraveni vám poradit a odpovědět na vaše otázky.